Čus, já vás vítám u dalšího videa. I když to nerad říkám, tohle bude hodně speciální díl. 27 litr, 35 kola, 750 koní. Caterpillar Damper. Čau, Libore. Ahoj. Tak co mi k tomu povíš? Všechno, co chceš, co tě zajímá. No tak zajímá mě. Typ, značka, obsah motoru, počet koní, cena. Cena nás zajímá vždycky úplně nejvíc. Tak je to damper, je to stroj, který tady vlastně vozí ten kámen, naváží to do toho drtiče a je to Caterpillar. Je to jeden z těch větších, co tady je v republice, víc větších moc tady není. Má to 27 litrů obsah, 12 válec. Cena, kolik bys řekl? Typni si. Počkej, já si typnu 8 milionů. Ne, málo. Málo, řádově kolem 15. Bez DPH teda. Samozřejmě. Existuje kolonka v řidičáku, kterou bych mohl vyplnit, abych to mohl řídit, nebo ne? Tohle z toho, jestli máš C-čko, jakože máš nákladák, tak tohle z toho můžeš řídit a nemusíš na to mít vůbec nic. Takže to není žádný speciální. Na tohle z toho paradoxně není. Jo? Kdyby si chtěl jakýkoliv jiný stroj, který tady najdeš, tak na to už musíš mít takzvaný strojničák. Ale na tohle z toho zrovna ne, takže jestli máš C-čko, tak můžeš jet. Nemám, ale nevadí. Kolik to váží? Tenhle váží řádově 45 tun a vozí plus minus 55. Já jsem koukal, že je to automat. Jasně. To je super, kolik to má rychlostí? 7. 7 rychlostní automat. 7 rychlostní a když pak jedeš, dokáže to jet nějaký 60, 67 do 70 km hodině. Ale samozřejmě to my tady nejezdíme, že jo, my jezdíme kolem těch 20, 30, víc už ne. No. Kolik sežere asi nejspíš nafty, že jo? Nafta, jasně, je to nafta. 27 za hodinu. Tady to se počítá na hodiny, respektive na motohodiny toho motoru. A kilometrově to asi bude jaký zajímavý. Plus minus 300. 300 na 100. Asi tak, no. Zase záleží. A je to normální nafta, není to nějaká asi, speciální? Ne, klasika. Klasika, no. Když jsem se ptal předtím na tu cenu, tak se můžeme přesunout i k pneumatikám, protože to je vždycky taková zábavná věc. Mimochodem, kolik váží ta pneumatika? Tohle je velice zábavná věc. Tohle, kdyby na tebe spadlo, tak na tebe spadne 300 kg, asi tak 350. Cena téhle pneumatiky teď 190. 190 tisíc. Bez DPH. V akci. Ne, záleží, samozřejmě ty pneumatiky jsou různý, dají se pořídit od 110 po 240 příklad. A je to, záleží to na výrobci, záleží to na vzorkách, jaký tady na to máš, což my tady jako zkoumáme. Já jsem koukal, že většina těch aut má jako různý vzorek. No, tak jako ne, že bychom zase experimentovali, ale spíš se snažíme, aby nám to vydrželo na všech těch nápravách stejně, aby se nám to sjíždělo podobně. My tady máme takovou specialitu, takovou zatáčku. Tam se nám to sjíždělo trochu víc, tak jsme nakonec vymysleli tenhle vzorek, který vypadá dobře. No. A jak dlouho vydrží ta pneumatika? 4 roky na těch zadkách, na tom předku vydrží díl, možná 5, možná 6 díl, ne. Zimáky nejspíš ne, asi. v zimě moc parády s tím neuděláš, má to naho na zadek, to znamená tady po těch kopcích moc. To není čtyřkolka teda? Ne. Aha. To jsou čtyřkolky. To na drifty dobrý teda. Čtyřkolky Note, proto to tu máme. No. No a potom, když odejde pneumatika, tak to prodáš prostě do fit centra, kde to frajeři zvedají. Taky tady byli, jo. Tak buď to výměnou jenom zpátky, ty se nám prodávají, anebo byli tady taky, ty do toho mlátí palice má, otáčejí to a to, jo. Jako sponzorský dar to myslím dostali tenkrát. Yes. Hele, a ty teda nebudeš řídit dneska? Já už mám svoje, jsem si svoje odjezdil, ale hlavně to není můj stroj, já s těma už nejezdím, dřív jsem se v tom občas vez, ale jsou tady kluci, to tady určitě najdem, tady někoho, kdo vás veze a tady to, myslím, Luboše, tenhle stroj, tak já jim rád do toho lezu, oni jsou na to hákliví kluci, mě by to asi dovolili, ale oni si to tam udržou některý jak v pokojíčku,
fakt s hadříkem chodí, jo, ať to nevypadá. Plakát si... na ty ženský. Jo, to ne, to nemají, to nemají. To jsou decentní kluci, ale bosy jezděj, jo, bosy v ponožkách, to jo. Takže to má topení. Má to topení, tohle to není žádná africká verze. Tohle to je, v tom je celkem komfort, uvidíš, že to, že svezení je dobrý. A kolik jsi tam vlastně vedět lidí, teda jako dva v pohodě, nebo dva, i tři? Dva v pohodě, tři nevím, jestli byste tam máčkli, tak možná na motoru, že by musel jet, ale dva v pohodě, dva se jedete a... Smůla. Dámy a pánové, tohle Luboš mě tady bude vozit. Prosím tě, řekni mi za prvý, teda je super, že tady máš teplo, to jsem fakt rád, ale mohl bys mi trošku vysvětlit teda všechny možné páčky, pedály a tak dále. Ustavování volantu, OK. Hezký. Super. Líbí. Vejška. Dobře, tak jsem nečekal třeba od téhle káry. Ale koukám, že máš tři pedály, jo? Ale přitom je to automat. Tohle to je další jožní brzda, ale to je taková centrální, kdyby se ti rozbila tahle ta klasická jožní brzda. Takže on by ti doměl vlastně ten stroj zabrzdit celý tohle s tou nožní brzdou. Mm-hmm. Pak tady máš retarder, to je taky brzda další. Jo, to v něm autobusák je občas dělat, jo, že jo? Takže ty si podřazuješ, ne? Nebo ne? Ne, ty si taky brzdíš. Nakolik to má nádrž teda? Tohle na 700 litrů. Jo. 700 litrů nafty, vydrží nám to tak den a půl. Mm. Většinou teda kluci tankujou denně na tom, co jezdí, aby to měli prostě připravený, protože během dne pak jako sjíždět, tankovat a to jsou nějaké... Tak to je prostě... tak na hodinku, ne? To přijdeš, prostě dáš tam tu pistol a... No, někdo říká, že to má na dvě cigára, no. To je dobrý u tankování, což je dobrý, to tankování, no. Bezpečnost práce. No, do tohohle ještě taková výhoda, že se tankuje vlastně jenom nafta. Ještě v tom není to AdBluečko, tak to je ještě takový dobrý, že zatím jenom nafta, žádný filtr pevných částic nebo něco takového. No, napadá mě právě otázka na servis. Jo, servis. Stává se s tím něco za celou dobu? Jo, tak stává se, jsou to stroje, ale jako servis třeba, to je taky zajímavý číslo, ta hodina toho stroje, potom když se chodí na takový ty oleje, na ty údržby, tady se to rozpočítá, tak to je tak zhruba 100-120 Kč na tu hodinu, že stojí servis, ty oleje a tohle kolem toho. No. Tady na budíkách máš klasiku teplotu převodovky, tady máš teplotu prst oleje, tady máš brzdy chlazení ve oleji vlastně, aby se ti nehřálo z těch kopců, co tady jezdíme. Jsi to pak vyklepaný po tom celém dní, nebo je to pohoda? Je to takový, podle toho se tady za terén. To je standardní výbava teda, takže parkovací kamera. Jasně, jo. Kamera, parkovací, no aby byl přehled, protože jak se najíždí, jak se couvá na to, tak aby měli přehled, aby nenajeli na nějaký zbytečný šutr nebo něco. A tak kamera, no, teď už standard. A sportovní koncovky vejfuku teda, jo, tady. Tohle vejfuk je vpravo, to se můžeme podívat, a tohle je na vyhřívání korby. Tohle má, tyhle stroje mají vyhřívanou korbu, to znamená korbu. Luxus, no. Ne, jako, to, někdo má vyhřívaný věnec volantu, třeba jasně. Sedačky a tady korbu, no, okay, dobře. A k čemu to je teda? To je k tomu, aby ten materiál, co je v té korbě, tak aby se ti nepřelepil, aby to nenamrzalo, tak vlastně vejfuk je vedený tady tím směrem, to se pak můžeme podívat, že vlastně to jde pod tou korbou v tom dnu a vyhřívá to a pak se ti to prostě nepřilepí a tak v tom filmu, když jsi si líznul tím teplým jazykem, no zůstal tam. Obecná škola, jo? Přesně tak, takže lidi zůstal. Takže tady ta korba se dá volizovat. Ale říkal jsi, že to jede až 70 km za hodinu, ano. Takže z nuly na pade můžeme vyzkoušet. No, můžeme vyzkoušet, ale ne tady. Jako je. Mimo areál teda, mimo jo? Mimo areál. OK, no, mě to problém nedělá, jeď kam chceš. Tak jedem, pojď. Tak, 15, 20, 25 tam vidím, už tam 30, 35, 40, 43, 45, 46, 40, 50. Mám to. Krásných 24 sekund. Co je dobrý, ne? Jo, já jsem ani nečekal, že to fakt vytáhne, takže to je úplně super. Na nějakou 50-tunovou mašinu, docela slušný zrychlení. Na jakou rychlost to dal? Už na sedmičku? Šestka. No. Tak.
já jsem si tady všiml teda jedné věci. Tohle v pohodě, jo? Jasně. Jo, to je klasický defekt asi, ne? Nějaký, tohle, jako, tohle, který se stane. To je v pohodě. To je v mítku. To okay. Se stane, jaké nemělo by to být, ale přece jenom jsme v kamenolomu, že jo? No, tak kdyby jsme jezdili někde tamhle ve Mlejně, tak se nám to nestane, no. Zkus se koukneme, vy je zraný. Ta hrana je docela blízko, jako. Kdybych se na to nezačal lepit, jo, tak řekni. Neboj se. Jsi mi teda upozornil tady na tuhle věc. Aha. Já koukám, že je to trošku jako odřený, ale no. Nevím, na co to je, takže můžeš mi dát možnosti. Dobře, dám ti možnosti. Tak buď to teda na to, abys to mohl holizovat a vyzkoušet, jestli se ti něco přivezne. Ačko, myslel tak jsem to. To není. Pak ti dám ještě další možnost. Tak já mám ještě tip, jo, no. Protože jak je to odřený, tak si no. Říkám, že ty pneumatiky o sebe takhle jako se vlátěj trošku, ne, aby taky se nakousli. Dobře. Zkus mi říct, že to, a když si tam zachytneš utra, aby ti to vyhodilo tady to. Když se ti tam zapíchne kámen mezi to, aha. Tak jak se ti otáčí to kolo, jak ti to narazí na tohle, a ono si to vyhodí ven, aby ti to nezničilo gumu. Jako opravdu na to to je? Jo. Fakt jo? No jasně. To mě vůbec nenapadlo. Jak to vlastně děláte, když tady nasněží pořádně? Jsem tebe... No prostě to projedeš, jo? To projedeš to, no. Když je jako průser, když je to zledovatělý, tak ty etáže se ještě sypou štěrkem, jako menší. Jo. Ale jako ten asfalt normálně se solí. A jinak, kdyby tady napadlo půl metru sněhu, tak není problém, to prostě vyjede. Skrne se to a můžeš jezdit dál. Může to na silnici nebo ne? Na silnici to nemůže, no. Ale má to blinkry, jsem koukal. Má to, je to vlastně to všechno, homologovaný, je to homologovaný, ale nemůže to na silnici. Jo. Asi by měl diviše. Máš tady hezkou dekoraci. Jo. Moc hezká. Břečťan. Kolega si to tady vyzdobil. Jste měl být vánoční, ne? Vánoční výzdobu uděláme. Děkuju za projížďku, bylo to skvělý. Nemáš záč.